Tak dobrý podvečer, jmenuji se Honza Kláb a chtěl bych vám něco povědět o RetroPie, což je taková šikovná věc, která dělá uživatelský přívětivou emulaci starých herních konzolí a počítačů na Raspberry Pi nebo jiných. Takhle nějak to vypadá, je to strašně jako pěkný, uživatelský příjemný, je to skoro jak nějaký jako mediální centrum, že si vyberete herní konzoli, kterou chcete, potvrdíte to, vyberete si hru, kterou chcete, vidíte tam metadata o té hře, potvrdíte to, pustí se vám Mario a prostě hrajete Mária. Všechny tyhle systémy to umí, od nějakých jako tradičních prostě starých Nintendo a Sega systémů, přes nějaký modernější třeba PlayStation 1, nově i 2, PSPčko to umí, pokud máte dost výkonný Raspberry Pi a kromě konzolí to umí taky některé jako běžné hry, třeba jako Duma nebo Quake nebo Tyrian a pak taky nějaký jako open věci, jako třeba Supertux nebo Dino Tower, na tom pustíte taky. Lidi s tím dělají všelijaký kejkle, tady jako pár jako zajímavých projektů, co jsem našel, ten vlevo nahoře, jo, máte taky vlevo nahoře, je vzítej Raspberry Pi Zero, obalený nějakýma pár tišťákama, mikrospínačema, vlije se to do dlaně a může na tom hrát nějaký ty staré hry, teda ono se na tom prý jako moc hrát nedá, ale vypadá to docela cool. Nebo můžete vzít starýho Gameboye, vykuchat z něho vnitřnosti, narvat do toho Raspberry Pi nějaký display, přidáte dvě tlačítka, můžete zase jako hrát spoustu jiných her, nejen na Nintendo. A nebo si můžete prostě vytisknout na 3D tiskárně obal, Pitendo a můžete to mít jako hezký. Tak proč jsem si vlastně vybral projekt RetroPie, co mě na něm zaujalo? Tak já jsem jako děcko vlastně ty hry jako nikdy nehrál, což mě docela jako mrzelo. Jednak z toho důvodu, že prostě za minulýho režimu se sem ty hry nebo konzole nedali dostat za nějaký rozumný peníze. A když už se jako dali, tak rodiče mě nechtěli koupit, protože byli prostě drahý. A taky protože bych nechtěl, aby můj syn, který je tamhle, ahoj Dane, se dožil něčeho podobného, tak samozřejmě prostě potřebuje hrát ty staré hry, tak jsem koukal, jak by to šlo zařídit. Tak, jak to celý rozchodit, co k tomu budete potřebovat? Tak jednak nějaký Raspberry Pi, to stojí jako zhruba 12 stovek, to poslední, teda můžete si vybrat podle toho, jak moc výkonný ten systém chcete. Když vám bude stačit nějaký starý Nintendo nebo Game Boy Color, tak můžete použít to Raspberry Pi Zero za $5, na té dvojce, kterou teda já mám i doma a tady, tak Super Nintendo nebo PlayStation 1 běží docela v pohodě. Na trojce už prý i Nintendo 64 nebo možná i PlayStation 2 se na tom dá hrát. Nebo můžete použít nějaký Android, když byste chtěli něco jako ještě víc open, případně to prý funguje i na nějakých běžných x86 zařízeních s Ubuntu nebo s Arch Linuxem. Pak potřebujete nějaký HDMI kabel, klávesnici a myš, to se ženete někde v bazaru za 3 kila. Nějakou SD kartu, potom, tohle bych fakt chtěl zdůraznit, kvalitní zdroj a kvalitní USB kabel. Na tom jsem se já osobně dost jako rozbil, já jsem tam měl nějakou levnou nabíječku s tenoučkým kabelem a ono, když jako k tomu pak připojíte ten gamepad, který občas potřebuje zavibrovat, tak už to nějaký jako odběr má a v takových momentech se prostě na té obrazovce objeví v rohu takový duhový čtvereček, nebo možná červený, tak přesně nevím. Celá ta hra se prostě zpomalí, protože to Raspberry Pi se potaktuje, aby se nežral tolik. A moc se to jako hrát nedá. Pak jsem vyměnil ten OK kabel za tlustej a ejhle, najednou prostě to běží úplně krásně. A potom nějaký gamepad, můžete použít skoro cokoliv, já mám prostě nějaký klon Xboxový ovladače, můžete použít ovladač PlayStation 3, Wiimote, dokonce tam je nějaký experimentální projekt, že se tam pustí webový server a vy si to otevřete v telefonu a máte přes touchscreenu taky nějaký jako gamepad. Ale obecně jako cokoliv, co se dá připojit přes USB nebo Bluetooth, tak bude fungovat. Mělo by to mít teda ideálně dva nějaký analogový ovladače, jeden ten směrový, 4 tlačítka a nějaký 2 triggery vzadu. Jo, dohromady to bude stát nějaký asi 3000, což se jako dá, ale předpokládám, že třeba to Raspberry Pi je nejdražší už většinou doma, jako někde máte. Tak, jak se to celý instaluje? Nejjednodušší, pokud jako chcete mít to Raspberry Pi jenom na ty hry, tak si stáhnete prostě obraz SD karty, nahrajete ho na SD kartu, nabootujete z toho, pustí se vám nějaký průvodce, kde si jako donastavíte pár věcí a pak si pustíte Emulation Station, ona se teda možná už pustí za vás, to tak přesně nevím, protože tímhle způsobem jsem nešel, ale je to úplně ten jako nejzákladnější způsob. A nebo pokud už máte nějak nainstalované Raspberry Pi s Raspbianem, tak si prostě naklonujete gitový repozitář,
spustíte setupový skript, který doinstaluje všechny další závislosti, dostahuje binárky s těma emulátorama a pak napíšete jenom emulation station a celý to začne fungovat. Tak, když to pustíte, tak první, co vás přivítá, je konfigurace ovladače. Tady bych jenom doporučil ty tlačítka, mačkejte fakt jako hodně rychle, protože trošku delší stisk, a opravdu stačí trošku delší, funguje jako přeskočení toho tlačítka. Jo? V případě, že máte nějaký ovladač, který nějaký ty prvky nemá, tak abyste je mohli přeskočit, tak prostě něco zmáčnete dlouho. Hlavně je to triky tady u těch zadních triggerů, který jsou analogový a prostě i normální jako rychlej stisk, on bere jako dlouhej. Chce si s ním trošku jako pohrát potom. Super je, že když to jednou nastavíte, tak to nastavení pak bude fungovat ve všech emulátorech. S hvězdičkou, kterou doplním potom, ale vlastně už to jako nemusíte nikdy řešit a všechny ty emulátory a hry můžete pohodlně ovládat tím jedním ovladačem. Taky trošku pozor na přehození tlačítek A, B, X, Y, protože když se kouknete na fotku, tak Ačko je zelený, ale oni říkají, že Ačko by mělo být tady to červený. Což je historicky, protože na Super Nintendo ovladačích, které oni berou jako ten svatý grál, tak prostě tady bylo Ačko, tady bylo Bčko, tady bylo X a tady bylo Y. Jenže já mám třeba rád, když mi ta hra napíše zmáčkni Ačko, aby to odpovídalo tomu, co mám napsané na tom ovladači. A u toho se pak člověk rozbije, hlavně třeba u PlayStationových her, kde potom jsou tyhle tlačítka jako pohodlný a najednou člověk kouká na ten obrázek, na tom ovládání a na manuál té hry a zjistí, že mu to běhá nějak jako divně. Tak to doporučuji si jako nějak rozmyslet a případně pak v konfiguraci prohodit. Tak, součástí toho RetroPie nejsou vlastně žádné hry nebo prostě takové nějaké jako nelegální věci, takže pozor na právníky, abyste mohli nějaký ty hry hrát, tak byste měli ty cartridge fyzicky vlastnit nebo ty hry. Případně třeba u PlayStationu byste měli fyzicky vlastnit i tu PlayStationu, protože vy musíte tomu emulátoru dodat BIOS toho zařízení. A když už to teda vlastníte, tak si někde seženete nebo vydampujete ty image a nahrajete ho do domovského adresáře lomeno RetroPie, lomeno ROMS, případně lomeno BIOS. Tam jsou pak podchystaný další adresáře podle těch jednotlivých platform, třeba pro Super Nintendo, pro Game Boye, tak tam nahrajete zip archiv s tou cartridge a když pak pustíte tu emulation station, ona si to načte a hned vám to tam nabídne, že si tu hru můžete zahrát. Tak, když už to teda celý jako hrajete, tak jak to potom vypnete, nebo co se s tím dá dělat, kromě těch standardních hracích věcí, tak když jste v té emulation station, tak F4 se to slušně ukončí, jde to najít někde v menu, ale ta F4 je prostě rychlejší. A nebo když hrajete a zmáčknete select a nějaký tlačítko, tak se něco stane, třeba select a start, tak vypne ten emulátor. Jo, select a B restartuje tu hru. Super je třeba select a levý nebo pravý shoulder, který funguje jako quick save a quick load, že on prostě uloží celý jako image toho, nebo dump té paměti toho emulátoru a obnoví ho. Takže ty hry, které měly jako nějaký checkpointy, tak najednou je nepotřebujete, můžete to ukládat sami. Ještě potom, myslím, select a šipka nahoru a dolů umožňuje měnit jako ty jednotlivý save sloty, ono je tam asi 10. Že nemusíte být omezení jenom na jeden. A Select a X vám otevře RetroArch menu, což je taková jako pokročilejší konfigurace, kde můžete třeba prohodit ty tlačítka toho ovladače. Tak, jak to celý teda funguje, co je v pozadí toho RetroPie? Tak hlavně jako bash skripty. Prostě bash skripty všude, celý RetroPie je vlastně jenom jako sada nějakých bashových skriptů, který něco dělají. Pak takový jádro je RetroArch nebo LibRetro, kde RetroArch je nějaký jako grafický uživatelský rozhraní, který je ale strašně ošklivý, ale je multiplatformní, takže můžete klidně si to pustit u sebe na Androidu nebo na čemkoliv jiným. A LibRetro, a tak doufám, že nebudu kecat, protože nikdy jsem s tou knihovnou jako nic pro ní nepsal, takže nevím, ale jsem tak vyčet, tak to LibRetro je nějaký framework nebo knihovna, pro psaní těch her a emulátorů, jo? Že to za vás jako zpracovává vstup, zvuk, grafiku, síť, umožňuje to taky jako rewind po framech, takže když v Mariovi umřete, můžete něco zmáčknout a posunout se do stavu, který byl před 5 sekundama. Tohle je ale v RetroPie ve výchozím stavu vypnutý, protože je to poměrně náročný a ty Raspberry Pi to nezvládají. Vlastně je to něco jako DirectX nebo SDLka. Více můžete dočíst tady na webu té LibRetro knihovny. Tak, Emulation Station,
To je to grafické prostředí pro spouštění těch emulátorů. Prostě nic víc to není. Fakt to jako hezky vypadá, ovládá se to gamepadem nebo šipkama a umí to nějaký obrázky a témata se tam dají nastavovat a všelijaký další věci. Tak nějaký další tipy a triky, co jsem tak jako narazil při používání, tak jednak, že konfiguráky najdete v lomeno opt retropy configs a ty nejdůležitější jsou pak ve složce all. Jo, jsou tam konfiguráky pro různý ty konzole, ale takový tak hlavní globální konfigurák je v tom all. Přes menu pro nastavení toho RetroPie v tom setupu, tak se dá nainstalovat a povolit Samba sdílení, což je pak úplně super, protože snadno tam ty ROMky a BIOSy můžete nahrávat prostě po síti, úplně triviální. A myslím, že pár komitů zpátky, tak asi před měsícem tam přidali nějaký webový rozhraní pro zprávu právě tady těch imidžů a ROMek a BIOSů, ale to jsem ještě neskoušel, takže k tomu vám moc jako říct nemůžu. Určitě doporučuji to Raspberry Pi přetaktovat, co možná nejvíc, jak to půjde. Nemusíte se bát nějakého chlazení nebo něčeho takového, ono prostě ta elektronika nějakých 60 až 80 stupňů je úplně v pohodě provozní teplota. A určitě zapněte performance governor, když vám to RetroPie běží, protože jinak nebude docházet k tomu, že by se to někdy jako potaktovávalo a pořád to poběží na ten plný výkon, takže ty hry se vám nebudou trhat. Tak, scraping je taková super věc, protože když tam nahrajete ty zip archivy s těma ROMkama, tak vy uvidíte jenom jakoby název toho archivu v té Emulation Station. Ale můžete si pustit v té Emulation Station takzvaný scraper, který se podívá na názvy nějaký MD5 těch ROMek a pokusí se k ním dohledat ty hry a jejich metadata. Jo, takže pak vidíte prostě ten hezký obrázek s tou hrou, vidíte, v kterým roce vyšla, kdo to naprogramoval a všechny další věci. Občas se stane, že ten scraper v tom Emulation Station selže. Jo, je to, co jsem se dočet a zjistil převážně proto, že ten server, který obsahuje tu databázi, tak neodpovídá. Občas se to prostě stane, jak to zkuste buď třeba za hodinu nebo další den, a nebo kdyby se vám nelíbilo jako nějaký rozměry těch obrázků, a kdybyste si to trošku víc nastavit, tak v tom setup menu se pak dá použít jako externí nástroj na tohle, který se dá prostě nakonfigurovat mnohem víc. Taková pěkná vychytávka jsou potom achievementy, kde když chcete třeba dostat nějaký achievement, jste v Mariovi nahráli 100 000 bodů, tak můžete. Je na to projekt jménem Retro Achievements, kde vy jako ta komunita nějak prostě spravuje ty achievementy a stačí do konfiguráku přidat vaše přihlašovací údaje, teda v plain textu, takže tam nedávejte nějaký super tajný heslo, kde tam klikne 1, 2, 3, že jsou to achievementy, tak je to poměrně jedno. A to Raspberry, nebo ten RetroPie, pak bude ty achievementy posílat na ten server a můžete se pochlubit třeba kamarádům. Ale z mý zkušenosti jsou jako často zabagovaný, takže jsem třeba pustil nějaký Pokémony na Game Boy a najednou jsem dostal jako polovinu těch achievementů, která tam byla jenom tím, že jsem tu hru pustil. Nevím proč. A pravidelně taky aktualizujte. Prostě v tom, buď to v tom menu, anebo když dáte git pull a pustíte ten update, tak to funguje taky. Je to docela živý projekt. Pomalu každý den tam nějaký commit nebo nějaká oprava přibude, takže doporučuji to aktualizovat. Tak, RetroPie není jediný software, který tohle umí. Existuje několik alternativ, který vám jenom řeknu, že existují, protože jsem je neskoušel, protože ten RetroPie mě prostě bohatě stačil na všechno, co jsem po něm chtěl. Jinak můžete použít projekt Laka, který je v podstatě oficiální hezký rozhraní od toho RetroArchu. Vypadá tak, jak to je na tom screenshotu, dost jako vychází nějaký PlayStation, myslím, trojky. Nebo můžete zkusit Recalbox, anebo P-Play, dřív se to jmenovalo P-Mame, což z názvu plyne, že je jako určený spíš na nějaký ty automatové hry. Tak, tím jsem asi vyčerpal všechno, co jsem měl nachystaný. Tady máte ještě pár odkazů, které se vám můžou hodit. Jednak odkaz přímo na domovskou stránku toho RetroPie, případně na GitHub toho projektu a všechno možné, včetně konfigurací pro ty jednotlivé konzole, najdete u nich na Wiki, která je jako hodně vyčerpávající a hodně aktualizovaná. Pak je tady odkaz na nějaké moje poznámky, kde jsou některé zajímavé pololegální odkazy, ale většinou tam ty soubory budou hodit. Ale text se tam zrovna nedostanete, protože ten server je prostě tady. A
ještě takový úplně jako projekt bokem jménem Moonlight Embedded. Když máte nějaký desktop s Windowsama a s NVIDIA, tak přes ten Moonlight Embedded se vám to Raspberry Pi může tvářit jako NVIDIA Shield a můžete ty hry posílat prostě z toho vašeho desktopu na to Raspberry Pi a můžete takhle jakoby hrát na velký televizi v jiný místnosti, když vám jako velký počítač běží někde bokem. A funguje to jako fakt pěkně, i GTAčko 5 se na tom dá hrát jako s přehledem. Tak, to je z mé strany asi všechno. Máte nějaké dotazy? Já jsem doufal, jako, že jo, protože času je docela ještě dost. Ano? Aha. Takže pokud na flashce vytvoříte ten adresář tak a dáte to do toho Raspberry Pi, tak vám to vytvoří celou tu strukturu těch romek nebo respektive těch adresářů a pak si na počítači nahrajete vlastně do toho daného adresáře tu hru a jenom strčením do Raspberry Pi se to automaticky přenese a sledujete kontrolky a v podstatě v té chvíli se vám to nahrává přímo do té retropie. A jo, pak ještě jedna věc. K těm aktualizacím zažil jsem, že jsem udělal update a potom to nenabutovalo. Zatím jsem nezjistil, jakoby, kde byl problém, jestli to se týkalo té dané verze v ten daný den a třeba za 3 dny už by to bylo v pořádku, jestli jste něco takového zažil. K té první věci, jo, vím, že to tam jde, ale mě docela spíš vyhovuje ta samba po té síti, ale jako určitě i tohle je způsob. A že by mi to nenabutovalo, se mi nestalo a možná je to, já nevím, já nepoužívám přímo tu SD kartovou variantu. Jo, ale jako systém, ten Raspbian si updateuju jako sám a mám tam nějaký ten Raspbian minimal, protože tam třeba jsem nechtěl uživatelský rozhraní, kde jsem to primárně jako webový server a vlastně se mi jako nestalo, že by mi to nenabootovalo. A i ty updatey toho RetroPie mi jako vždycky prošly docela dobře, no ale prostě když jako to updateujete, tak jako jo, je to prostě nějaký jako bleeding edge a občas se tam něco třeba nemusí povést, no. Tak, jestli teda už dotazy nejsou, tak já vám děkuju za pozornost. Bohužel se mi to nepovedlo tady nikde jako rozchodit v nějaký místnosti bokem, protože mi chybí pár věcí, které bych si měl přinést zítra, takže když mě zítra někde odchytnete, tak bychom si třeba mohli něco zahrát.